Být prohráčem v počítačových hrách a ještě k tomu v Counter-Strikeu bývá někdy obtížnější, než se zdá. Když se například bavíme o hráči, který nikdy ničeho nedokázal i přesto, jak velký byl, tak si můžeme vzpomenout takové jména, jako jsou například Shroud nebo Scream. Dneska se bavíme ale o úplně jiném člověkovi, který to měl ještě obtížnější. Jeho jméno je Aleksi Virolainen a Counter-Strike hráči ho známe pod přezdívkou Aleksi B. Proč se ale po 4leté kariéře nikdy nevzdal, proč byl několikrát nenáviděn za svoje dovednosti a několikrát odsuzován a proč byl hnusně vyhozen z týmu, kterému přinesl dobré výsledky? Pojďme na to hezky pěkně od samého začátku a pojďme se podívat, jaké byly jeho první kručky v tak trnité cestě. Svůj příběh Aleksi začíná v relativně neznámé organizaci Rescue Rusiv na finském turnaji v 18 letech. Na tomto turnaji se našemu hrdinovi nepodařilo umístit nějak relativně vysoko, byl to ale turnaj, který mu umožnil se více seznámit s ostatními hráči finské scény a dokázal navázat dobré vztahy, díky kterým ho pak po několika měsících vzali do všemi známé finské organizace ENS, kde byl teda necelé 4 měsíce. Tady je mimochodem důležité podotknout jeho výjimečně dobré statistiky, které teda v této době měl, co se teda momentálně o něm úplně říct nedá, ale k tomu se dostaneme trochu za chviličku. Hráči na takové úrovni vydělávali kolem 10 000 korun a teď si představte, jak se ty časy změnily. Teď vám stačí být trochu gramotný, co se skinu týče, a můžete vydělat mnohem víc. Například já už kolikrát prodávám své CS2 skiny do reálných peněz na stránce Skinplace. Je to totiž ta nejrychlejší možnost prodeje. Stačí, když se tady vyberu skiny, který chci prodat, vpravo zakliknu, kam chci, aby mi přišly peníze. Tady nezapomenu dát kód AVKOCES, abych z toho měl i 3% navíc. Vše potvrdím, zkontroluji a mám to tady. Peníze přišly teda v pořádku a pokud i ty chceš prodat své CS2 skiny tím nejrychlejším možným způsobem, tak se zapomeň podívat do popisku, kde to budeš mít rovnou i s tím kódem. Aleksi si ale mohl nakonec přilepšit, protože 10 000 korun nakonec člověka asi neuživí. A tak se rozhodl to rozjet naplno. Z týmu Havu ho podepisují opět do finského superstar týmu ENS. Tentokrát ale nastálo a s menší změnou, a to s nejlepšíma finskýma talentama, který tenkrát byli. Sergej, Areal, X7 a hlavním veteránem Alu, který měl naučit mladé kluky, jak to tady tak nějak chodí. No a ambice byly velký, protože tento tým v čele s mladým kapitánem Aleksi Bim chtěl postavit Finsko zpátky do té nejvyšší celosvětové špičky. A majitel ENS, ten se s nadšením radoval takovému týmu. Jsem nadšený, že bude hrát tato sestava. Mít hráče této mladší generace, jako je Sergej nebo Aleksi Bim, v kombinaci se zkušenostmi, které Alu přináší ze svého dlouholetého působení v mezinárodních týmech, je zajímavá perspektiva a projekt, na který se velmi těším a věřím, že časem začne přinášet výborné výsledky. Víme, že naši fanoušci jsou z našeho návratu do Counter-Strike velmi nadšení. Buďte ale trpěliví, dejte nám šanci vyrůst v něco, čemu můžeme všichni fandit a na co můžeme být hrdí. To zní velmi dobře, že ano? Po 4 letech v neznámých finských týmech Aleksi dostal konečně šanci zazářit na mezinárodní scéně. Začátky ale přesto je byly velmi pochmurný, na menších turnajích se jim totiž nedařilo vyhrávat, nemluvě teda o samotných otevřených kvalifikacích na ty větší turnaje, kde vždycky byly těsně pod čarou. Sám Aleksi teda zaznamenal velký pokles v individuální statistice a jeho krásně zelený rating se změnil v tuto hnusnou šedinu 1,03 rating. Byl tady ale šampionát za horizontem, který toto hnusný prokletí konečně prolomí, a ne, nejsou to teda ty legendární Katovice, těm ještě dojdeme. Ale tato Star Series League šampionát, kterým mimochodem formátem může teda připomínat i nejeden ten major, no asi jdeme si to velmi stručně. Ten se téměř s lehkostí dostali do playoff ve stavu 3-0, obehráli Big ještě se Smujou ve čtvrtfinále, přejeli tenkrát nic moc Optic a měli těžké grand finále proti týmu Vega Squadron, kde mimochodem hrál teda kapitán týmu Chopper, který teďko například hraje s Donkem v týmu Spirit. A tento turnaj se stal také neuvěřitelně osudným pro superhvězdu Sergeje, který vyhrál ocenění za nejlepšího hráče turnaje, a tím se právě stal nejmladším hráčem, který takové ocenění kdy dostal. V neskutečných 16 letech. No ale tenhle příběh je o Aleksi Bim, takže se pojďme podívat na jeho osudný turnaj. Jak už se všichni tak nějak hádali, tak se jdeme podívat na tento legendární major v Katovicích, který právě proslavil ENS. Katovice pro ně začaly ale příšerně. V prvním hráči mě prohráli oba dva zápasy 13-16 proti Renegades a 12-16 proti Hellraisers a byli krok od neskutečného vypadnutí. Tohle bylo do or die. První mi poslali domů Big, tentokrát teda s Xantaresem v týmu, bohužel Kenyesa a tým Avangard, který se stejně jako N zasloužil dostat do playoff. Hráči jako Buster, Jame, Kickert, to jsou hráči, který teda svůj moment slávy v historii Counter-Strikeu ještě zažijí. Playoff fáze ale vypadala ještě smrtelněji než sam
samotná skupinová fáze. Porazit tým Liquid a dál se srazit s výhercem zápasu Navi versus FaZe, to chtěl mít opravdový koule. Finský fanoušci v tento moment ale byli už radostí bez sebe, byl to totiž historický moment a v té době vznikla i slavná písnička Easy for Ends, která se jako mým dokonce dostala mezi top 50 nejsledovanějších videoklipů ve Finsku. A finská scéna tam měla o zábavu postaráno. No ale to, co pak přišlo, to fakt nikdo nečekal. Ends poráží jednoho z hlavních favoritů tohoto velkého šampionátu Team Liquid 2-0 a mým Easy for Ends začal být ještě větší věc, než to bylo kdysi. Dalšími čekal je tým Navi, kteří se s téměř s lehkostí přejeli po týmu FaZe Clan. AlexiB vedl svůj tým pořád dále a dále dopředu. Tady ho ale čekal Undertaker Sasha Simple a tohle byl zápas právě samotného Saši. Stačí, aby to trefil a vyhraje zápas. Sergey tried to take advantage of it. Missed shots go either direction. But all this does is serve to allow Alexi to come out from jungle. Watch it, because he's got the lineup Simple. He doesn't have the time. He's got to go to the AK and get the kill. This guy is on another level. He's going to have time to put the bomb down. And X7, he knows he's in rotation to flash out. He's got the information. He's got just enough. He goes back to the AWP. Ends nakonec ničej Navi a mezi tím, co si Daňa Zeus povzdychl, tak Ends postupí nějakým zázrakem do závěrečního finále, kde jen čekal nikdo jiný než hlavní boss Team Astralis. A buďme k sobě upřímní, je fakt moc hezký, co tady Ends dokázali, ale na Astralis ve jejich primu byl bohužel celý ten hype krátký a Astralis nechávají sebe menší šanci AlexiBimu a Ends ve finále Majoru. A s hnusným ratingem 0,54 si myslím, že AlexiB si pravděpodobně tento zápas zapomenul jen do konce svého života. No a mezi tím, teda Astralis vedají výherní trofej, tak dost reálně teda N jsou právě ti, co tady vyhráli. Zažili totiž historický hype, dostali se do finále světového šampionátu a splnili si sny, jak už to finská scéna, tak i jejich zakladatel. N pokračovali dále ukazovat velkolepé výsledky, první místo na Blastu v Madridu, druhé místo v Chicagu, to ale ještě nikdo nečekal, co teprve přijde. Za rohem byl další světový šampionát Major, na který se dnem a nocí připravuje náš tým N, včetně jejich kapitána AlexiBiho. Opět se dostávají do playoff fáze, tento ale docela lehce na překvapení. 2-0 proti Vitality a to už je teda co říct. A po výherním zápase místo všech oslav a příprav na playoff fázi se AlexiB dozvídá docela dost nepříjemnou zprávu od svého týmu, že ho chtějí vyhodit, protože si myslí, že jeho individuální hra není tak dobrá a jako kapitán mi nepřijde tak dobrý na to, aby zůstal v týmu. Alex je v šoku, nerozumí svým uším, co právě slyšel. Jeho vlastní tým, se kterým hrál několik turnajů, se kterým vytvořil takový výbuch ve světě, ho chce nakonec vyhodit. A není divu, že prohráli hned první zápas playoff 2-0. Ends pak teda podepsali hráče Sunnyho a kapitánem týmu byl Vipař Alu. Tohle byl zrovna moment, kdy tento tým se bez AlexiBiho totálně zničil, hráči podcházeli a éra Ends byla u konce. AlexiB mezi tím připojil tým OG, kde nic většího teda nevyhrál. A tohle už jen vypadalo jako konec kapitána, který jednou dovedl svůj tým na finále tak velkého turnaje. Světla tady ale naděje, G2 byli tenkrát v hodně obtížné situaci a potřebovali nějakého kapitána, který by byl fakt schopný postavit svůj tým na nohy a nahradit tak Nexu, se kterým teda se dostali do finále Majoru. Laťka byla nastavená docela vysoko, takže to AlexiB zrovna neměl tak jednoduché. G2 ale nakonec podepisuje nového kapitána AlexiBho a neuvěřitelně talentovaného hráče Monesiho, se kterým na papíře vypadali G2 fakt nebezpečně, co kdy byli. No a klasicky, jak to bývá, tak začali fakt doopravdy skvěle. Jem Katovice a Honeymoon období, kdy se jim neustále fakt daří. Liquid, Virtus Pro a Navi. Vše ve stavu 2-0 a ve finále potkali nikoho jiného než FaZe Clan s JKSem, s člověkem, který ještě zatím neví, že tyhle z ty Katovice totálně zničí G2. A pak na dalších Katovicích naopak z G2 tyto Katovice vyhraje. Takže ano, AlexiB zase prohrál ve finále, kde na druhé mapě bylo neskutečných 58 kol, jako šílený. Pak se ale jako kdyby něco zase stalo z G2, nebyli schopni vyhrát jediný turnaj, co vyhrát, nedokázali se ani dostat do samotný playoff fáze, kde nakonec poslední kapkou byl turnaj v německém Kolíně nad Rýnem, kde všem bylo jasný, že pokud se něco nezmění, tak AlexiB bude zrovna ten, který půjde z kola ven. A chlapci, no jako rád bych vám řekl, že se tady stal nějaký zázrak, že tento tým našel nějaký druhý dech, ale bohužel 0-2 proti Movistar Riders a ironicky 1-2 proti týmu, který pak připojil AlexiB po tom, co vyhodil z G2. No a myslím si, že spousta z vás si pamatuje toto smutné interview AlexiBho, na kterém je prostě vidět, jak je zničený. Nikdo ho prý totiž nechtěl poslouchat. Sestava plná HVS může být totiž někdy fakt doopravdy mínus. Navíc s trenérem si moc nesedl a někdy se prostě stává, že se takhle tým nedá dohromady. Tak či jinak, poté připojil tým NIP, který takhle rychle přeskočíme. Nic kromě těsného postupu do posledního playoff Majoru
se tady nestalo. Hráčům NIP se ale nakonec líbilo, jaký přínos měl Alexi B do týmu. Je tak chytrý a přináší komplexní strukturu, kterou podle mě potřebujeme. A ano, je to prostě skvělý IGL, nevím proč ho G2 nechtěl. To je to všechno, ale na výhry nestačilo a tohle už je třetí snad za sebou Tyrion tým, ze kterého Alexi B dostal vyhazov. Fakt se zdálo, že tohle je konec kapitána, který dotáhl neznámý tým do finále Majoru. Fakt se zdálo, že všichni měli pravdu a Alexi B je dopravdy špatný kapitán, který v každém kolektivu nebyl schopný přinést výsledky. A nikdo nečekal, že by tento hráč ještě někdy dostal šanci. Ale osud je taková vtipná věc a nakonec jí dostal. Navi udělali extrémní krok, podepisují Alexi Bho, Imeho a Jayla do svého týmu. Mezinárodní Navi, vítejte. Aby jsme se dlouho neradovali, tak zanedlouho taky tento tým opustil Sasha Simple, z mnoha důvodů teda, ať už to mohla být podle jeho slov nucená pauza, nebo stav CS dvojky, nebo to, že moc naději v této sestavě neviděl. No a vypadalo to nakonec, že bez Simpla Navi nikdy nebude Navi. Navíc komunita dávala fakt nulové šance této sestavě, kde je Alexi Bho. A výsledky ty to říkali sami o sobě. Trenér Blade ale věděl, že tohle to bude dlouhý projekt a výsledky nebudou jen tak ze dne na den. A máme tady turnaj, po kterém pravděpodobně budou změny v týmu Navi. Bylo to do or die pro Alexi Bho. Další postup si už dovolit nemůže. První hrací den začal výborně, 13-10 proti Mongols a 13-10 proti G2. Příští dva dny ale byly naopak fakt hrůzou pro Navi. Dong, který byl hrůzou pro všechny a těsná prohra 1-2 proti týmu Spirit. No a co bylo ještě horší, tak pomsta Kirilla Bumiče, který zničil Navi na posledních dvou mapách, tak to nechutně. Navi byly na hraně vypadnutí a Alexi B mohl začít plánovat, co bude dělat mimo Counter-Strike. Poslední utkání je čekalo proti Pain Gaming, ty na druhou stranu byli fakt mega namotivovaní a měli momentum, které jim mohlo hrát na ruku. No nic ale nezmohli proti Navi a tím si teda Navi oddychli. Playoff to nebylo zase o moc nic jednodušší, Eternal Fire Xantaresem, kteří měli tu nejlepší formu, G2, Vitality, Face Clan a Spirit, proti něm snad nebylo mít šanci, ne? První hra teda byla nakonec docela easy, 2-0, no ale proti samotným G2 to snad už nedají, ne? 2-1, no dobře, tak proti Face Clan, kteří jsou neskutečným favoritem, by snad mohli prohrát, ne? A navíc mají Kerrigana, u kterého to je snad pravděpodobně jeden z posledních majorů, takže snad nemají šanci něco takového porazit, ne? 2-1, 13-3 na poslední mapě Inferno. A řekněte mi sakra, kdo tohle mohl čekat a jak takový tým mohl udělat ten největší zvrat na celé pro scéně. Buďme ale rádi, že Alexi se toho nakonec dočkal za všechny ty léta, který hrál na proscéně, si konečně došel pro trofej šampiona Majoru. A tohle byla vyloženě jenom hlavně jeho chvíle. Komunita to ale nakonec nebral nějak vážně, vždyť výsledky po Majoru zase začaly být docela dost špatný. Dvakrát poslední místo na turnajích, ESL Prodig a Blast Final. A kdo, tak na tu Zvincere jsou fakt neskutečně nestabilní. A nakonec tady máme přítomnost a světový mistrovství v Counter-Strikeu. Velký turnaj po tak dlouhé době. Od nami se tady nečekalo nic velkého, i přestože se jim podařilo dostat do fáze playoff. Nakonec to ale nevypadalo, že by mohli vyhrát celý turnaj. Porazili sice Face Clan a Mouse. Oba týmy ale rozhodně nejsou teď v té nejlepší formě. A proti G2 ve finále, kteří porazili Team Spirit, snad nebudou mít šanci, ne? Kdo ale sledoval moje video z finále, tak moc dobře ví, jak tohle to dopadlo. A Navi opět dokazují, že jsou schopni vyhrávat turnaje. Alexi by snad už všem dokázal, že umí vyhrát všechny tyto týry na turnaje a být fakt dobrým kapitánem. Na druhou stranu, co když je tady někdo, kdo táhá takhle se zhora na všechny ty nitky? Protože geniální trenér Navi Blade je kolikrát uznáván z té větší stránky za úspěch Navi, protože ty nedělají nic vyloženě speciálního. Tak či jinak, tady už někdo nemůže říct křivé slovo na Alexiho, který konečně všechny přesvědčil, že fakt na to má. Nedávno se jeho tým také nedávno dostal na top 1 pozici žebříčku ve světě a jeho trenér Blade takové úspěchy oslavil ve svém Twitteru. Před rokem jsme učinili zásadní rozhodnutí přejít na angličtinu a založit nový tým. Byla to pro nás skutečná výzva, která plně změnila naši cestu vývoje. Včera jsme se dostali na vrchol žebříčku Agile TV. Naplňuje mě nepopsatelná hrdost na práci, kterou jsme odvedli.